každý z nás začíná svou duchovní cestu úplně jinak. Každý z nás je jinak založen. A je to veliké štěstí, když se nám podaří to naše osobní založení nějakým způsobem sladit s dobovým kontextem. Když připustíme z hlediska archetypální, nebo chcete-li archetypické psychologie, že naše kolektivní nevědomí je strukturováno archetypy, tak v tom momentě, když jsem se upsal divadlu, tak tím dominantním archetypem byl Dionysos. A Dionysos, jak víme, není jenom bohem divadla, ale je to i bůh extaze. Extaze, která je navozovaná alkoholem. Začalo to vlastně všechno v 70. letech, když jsme spolu s přáteli si říkali, že tu normalizaci nelze vydržet ve střízlivém stavu, tak já jsem to trošku s tou anestézií přeháněl. A jednoho dne, v takový světlý chvílce, jsem si uvědomil, že už jsem na konci. A když jsem se znova a znova marně pokoušel přestat, tak jsem se jednoho dne rozhodl, dokud ještě mám dost sil, takže to všechno ukončím. Když se na to dívám teď z té perspektivy více jak 40 let, tak bych mohl říct, že tu noc, když jsem se rozhodoval, tak ve mně byly vlastně 3 já. Jedno, které chtělo pít, jedno, které zoufale nechtělo pít a třetí, které se chtělo zabít. A pak se stalo něco naprosto neočekávaného. Tu noc došlo k něčemu, co bych nazval takovou katapultací do transpersonálního stavu, kterému se říká svědek. Jsem se stal svědkem sebe sama a skutečnosti. Kdy totiž, jak jsem si uvědomil, tyto 3 já, staly se pro mě objektem. Přestal jsem se s nimi stotožňovat. A ráno, když jsem se probudil po tom rozhodnutí, tak najednou bylo všecko naprosto jiný. Já jsem zažíval hluboký klid a zároveň jako byl půl metru nad sebou. Obrovský nadhled, svobodu. Nic se mi nemohlo stát, nic mě nemohlo vadit. A když jsem šel do divadla, davy lidí pršelo, jako prostě podivný všechno bylo. A já šel úplně svobodný, volný, už ředitel, předseda strany a dokonce Esteba, grafoman, který mi smrtelně nenáviděl, chtěl mi za každou cenu zničit, docela se mu to dařilo. Nikdo mi nevadil. I dokonce k němu jsem cítil něco jako soucit. Najednou tam byl zvláštní pocit, pak jsem se později dočetl, že v křesťanství se mu říkalo agapé a v buddhismu karuna, že jsem cítil takovou nepodmíněnou lásku vlastně ke všem lidem. Každá žena se pro mě měnila v Afroditu, ale přitom jsem po ní netoužil. A když to trvalo díl, trvalo to druhý den a ještě 3. den ráno, tak jsem si říkal, že to je vlastně nesmysl, abych se zabíjel. Že můžu být jako mrtvý a takhle úžasně v tom nadhledu žít dál. A jak jsem si tohleto řekl, tak v momentě se všecko zhroutilo. Najednou jsem byl úplně na dně, zas ty černý díře a bylo to ještě horší než předtím. Rozhodl jsem se, že znova to zkusím a musím přestat pít. Když se napijeme alkoholu, tak se stimuluje dopamin a ty centra odměny v mozku se zaplaví blažeností, slastí a vnutři a synové alkoholiků, tak ty to mají tu euforii mnohem a mnohem větší než všichni ostatní lidi. A najednou jsme bez ní, najednou je to ahedonie, najednou prostě žádná radost, absolutní vypráhlost, všechno špatně. A tohle přežít je strašný. Ale mě držela jedna věc,
pořád vzpomínka na ten úžasný stav, který jsem zažil a do kterého jsem se chtěl vrátit, ale naprosto marně, to vůbec nešlo. Přišly divadelní prázdniny, já jsem vedl na Šumavu a chodil jsem dlouhý pochody po kopcích a najednou jsem zažil takový odlesk toho stavu, kdy jakoby se má totožnost rozšířila na kopce, na hory, na stromy, na klekání, na zvonky ovcí a prostě najednou jsem byl vším. Byly takový krátký moment, takový krátké vlomy, ale ty napovídaly, že jakoby se něco trošku vracelo. Do té doby jsem se o nějaké duchovní nauky prakticky nezajímal. Byla to pro mě kulturní záležitost, nic víc. Ale dostal se mi do ruky náhodou jeden hermetický spis a začal jsem studovat Mahajánový buddhismus, Vedantu a všechny tyhle věci. A s tím studiem buddhismu jsem začal meditovat, usilovně meditovat. Tenkrát jsem samozřejmě nevěděl, že když soustředíme pozornost, takže vlastně stimulujeme tvorbu neutronního faktoru GHNF, který potom vlastně stimuluje neurony dopaminové, aby vytvářely dopamin, takže stav se zlepšuje. A že třeba prostě se zlepšuje plasticita mozku a že to sluníčko, ten vitamin D3 rovněž tomu pomáhá. A ta zvětšená plasticita mozku, že vlastně umožňuje potom jakousi změnu osobnosti. A za ten rok jsem se z toho skutečně dostal a asi 40 let jsem si nedotkl alkoholu. Teďka bez problémů se můžu napít červeného vína nebo cokoliv, vůbec mi to nevadí, ale samozřejmě držím si tu hranici, protože vím, co by mohlo nastat, jaká hrozná propast, kdybych do ní spadnul znova. Najednou se změnil úplně můj život. A kdybych zase řekl z hlediska archetypální psychologie, tak jakoby do toho podsvětí se stoupil Hermes, posel bohů, který odtamtud vyvádí prostě ty ztracené duše. Protože, jak říká jeden velký filozof antický, Dionysos a Hades jedno jsou. Skončil jsem v Kaudově psychoenergetické laboratoři, která se zabývala těmito věcmi úplně z jiného hlediska. A to mi nasměrovalo, úplně změnilo život. A tohle všechno byl takový ten základní zlom, který jsem prožil a který určil moji úplně druhou cestu životem. Většina utrpení vyplývá z toho, že v nás stále převládá ta gnostická tendence. Jak by to mělo být? A protože nic není tak, jak by mělo být, tak samozřejmě zažívám nesoulad s tou skutečností a se sebou. A do jisté míry, myslím, mi to vážně začínám trpět, začínám mít problémy. Ale věci jsou takové, jaké jsou. Hamlet říká krásně, věci nejsou špatné ani zlé. To naše myšlení je takovými činí.